myslel. Stojící půl páne nakonec. Je z toho gól pro Karlovy Vary ve chvíli, kdy jsem chtěl ještě hovořit o té předchozí šanci Západu Čechů, tak Karlovy Vary využívají v hrobovém tichu tady v Hradci Králové přes silovou hru. 28 sekund před návratem vyloučeného Jordana Pereta je to Lukáš Pulpán, který na poprvé s tou svou ranou neuspěl, na podruhé Ušano. Tady je ta rána, která prošla dobře, tam clonil ještě před golmanem Lukešem Jiří Černoch. Ten byla řeč. Lev pálí a vyrovnává na 1-1. Jakub Lev srovnává skóre. A také Hradec Králové tedy využívá početní výhodu, stejně jako hosté z Karlových Varů i domácí dokázali skórovat v přesilovce. Oksanen takhle nabil a Jakub Lev propálil vše, co stálo v cestě. Černoch pěkně to naservíral před branku a Karlovy Vary dotlačili Kotouš do branky. Řekl bych, že to byl Beránek, ale rád se podívám na opakovaný záběr. A ještě se to možná bude i kontrolovat, jestli bylo všechno v pořádku. Na základě rozhodnutí hlavního rozhodčího je golová situace zkoumána Brankovým videem. Tak. Ještě jednou a z detailnějšího pohledu. Beránek v brankovišti a ještě to tam kopl patou brusle. Ostatní únik. A je z toho také gól pro Karlovy Vary na 3-1. Kevin Klíma krásně to trefil. Přesná rána pod výko od Kevina Klímy z těžké pozice se prosadil tenhle forward a gól krátce před odchodem do šaten na 2-3. Hradec Králové je ve hře. Oksanen vyhrál ten souboj. Mantinelu připravil puk pro Kevina Klímu a ten se trefil, takže těžko tohle mohl brankář Novotný chytat. Novotný se stěžka zvedal, ale tohle už Vary zvládnou. Vondráček veze puk k odkryté brance a uklízí Kotouš do prázdné branky. Karlovy Vary vedou 4-2, 37 sekund před koncem tohoto zápasu. Série pěti zápasů bez výhry skončí.